Zápisky ze zahradničení, příspěvek 160 ze dne 25.5.2017. Já se zase na nějaký čas vrátím ke čtení svých zápisků. Jo? Pokud si radši čtete, než posloucháte, tak odkaz na ně je v popisku videa. Jo? Stačí si vyhledat ten konkrétní. A pokud jste se sem přihlásili jako odběratelé kvůli úplně něčemu jinému, tak není nic našího, než ignorovat prostě všechny videa, která nemají náhled, prostě jsou černá, což jsou tyhle ty keci moje, jo, a nebo mají jiný formát popis titulku videa, jo, třeba série Vodů můj má jiný formát než zahradničení, jo, a tak dále. Když začnu teda čtením, tak aby to nevypadalo, že si tu honím triko tím, že se mám náhodou zrovna dobře na úkor těch, kteří se zrovna dobře necítí, tak vězte, že bez neúspěchu se podaří málo co. A zahradničení je toho dobrým příkladem, jo. Někdy se daří až moc a jindy zase rozměnu vůbec, jo. Ale takový je prostě už život. Vzhledem k onomu podezřelému chování Kiwi, které jsem tehdy jakoby zažil, jo, a zimolezu, jsem se rozhodl dokoupit další sadu, která byla tehdy ještě na cestě. Jo, sázet se mi budou do měsíce, takže někdy možná v červnu. Pokud to ty původní přežijí, jo, tak tím lépe, jo, bude jich tím víc. Jo. Tehdy jsem měl problémy s mrazem u mladých sazenic. Když ne, tak alespoň budu mít náhradu. Vzal jsem si tehdy i akébii a kranosprašku, jo, protože se mi taky moc nezdají. Totiž třeba v obživnou, jo. Moruše třeba dělala mrtvolu hodně týdů i po mrazech. Jo. A v nejlepším tak budou prostě dvoje, že jo, na opilování, což zvyšuje úrodnost. Pokud je o nynější stav, tak teďka akébii a kranosprašek mám na pozemku asi 3 nebo 4 od každý. Jo, takže asi tak. Kranosprašku jsme už plody měli, jo, je pravda, jak říkají, že to prostě chutná všelijak. A na akébii teprve čekám, jo, už měla květy, ale zatím jsem se nedočkal i plodů. Pravda, jo, něco málo to stálo, ale vzhledem k tomu, jaké výnosy to údajně může dávat, pokud to teda bude něco dávat, tak si myslím, že není třídenní mzda moc, jo, a to bylo asi za, nevím, 50 rostlin nebo kolik, jo. Totiž vzal jsem si k tomu ještě i další maliníky, borůvky, bylinky a domů, jo, což je stévie, šalvěj, saturejku, eukalyptus, hrovou mátu a tak dále, a koupil tehdy ještě první lísku, jo, protože ořechy přijdou na místo jednoho mrtvého okrasného keře, jo, co nepřežil zimu. Bude z něj popel na hnojení. Zaujal mě také jahodový stromek. Jo. Samotných jahod budeme mít tehdy a asi docela dost, jo, ale proč ne, že jo, byl docela levný. A nejprve zkusím skleník, jo, snad teda nedoroste těch 7 metrů, jo, když tak budu muset zkracovat. Jo. Pokud jste se dívali na můj videoblog, tak jste ho tam teďka viděli zazimovaný v tom květináči úplně vzadu. A když tak, kdybyste měli zájem, hodil by se i do bytu, jo, je tu odkaz na hobbyblesk.cz, jo, tropy v obyváku můžou růst jahody na stromě. Ano, spisíte můžete i z gauče. Zkrátka, experimentum zdar. Mám taky jedno doporučení, jo, pokud máte větší skleník, teda větší než já jsem měl v té době, tu dvojku, klidně i nevytápěný, tak si možná dejte spíš malopledá kiwi do něj, jo, pokud teda o ně máte zájem, jo. Nezabere to totiž moc půdy, pokud teda pomineme, že to chce rašelinu. Může se to platit totiž po stěnách a v létě pak třeba dělat stíněný a hlavně ho tím ochráníte před jarními mrazíky, jo, což je taky důvod, proč jsem třeba dělal i větší ty přístavby, jo, ve kterých teďka kiwi vyrostou. Nejsem si totiž jistý, jo, zda letos, čili tehdy, jo, budeme mít nějaké vůbec žluté melouny, protože to sice tehdy rostlo jako blázen, ale spíš ta hromada květů, kterou to mělo, opadávala. Jo, podle internetu je to důsledek přehnojení, jo, a dělá to takto už několik týdnů, jo, takže to není můj poslední akcí. No, uvidíme, že jo, příští rok už by snad měl mít obsah živin v normě. Já totiž mám při zahradničení zásadní dva problémy, jo, buď to tam dáváme moc dusíku, z čističky, že jo, a nebo to obecně prostě úplně hodně přelejváme, jo. My prostě, když se nudíme doma, což se nám u zahradničení docela často stává, tak prostě chodíme kolem kytek a lijeme k ním vodu, jo, což bychom asi zasloužili přirazit pazoury.
Jo, ale prostě je to prostě náš hlavní problém, jo, proč nám vlastně chcípají klitky, ať už jsou venku, doma pod růstýma světlama, nebo ve skleníku, jo. Ale snad se to jednou naučíme, no. Podle jednoho videa, jo, jsme si totiž blbci, kteří zapomněli udělat v druhé vlně semínek popisky, mám tu odkaz na YouTube, jo, už mi totiž snad klíčí třeba červený melon, jo. Snažíme se totiž hádat, co tam vlastně roste, jo. No totiž vypadá to totiž bohužel jako okurka, jo, takže pokud si vysázíte všechno najednou a neoznačíte si to, tak budete trošičku muset počkat, než to něco udělá, no. Houbové koření, které tehdy měsíc neudělalo nic, jo, se pak asi 4x až 6x rozrostlo, jo, ale teď trochu povadlo. Jo, zase mohli z toho vidět v záběrech ve skleníku vpravo na poličce. Jo, snad to bylo tehdy tím vedrem, jo, když jsem šetřil vodou, jo. Zkusím na to jít celským rozumem, no jen to ne, jo. A buď se zpamatuje, nebo ne, jo. Že třeba povadla rajčata, jo, byť samozřejmě to je úplně jiný druh, řetkvičky či okurky, jo, se takto prostě vodou zachránit dají, jo. Když na ně zapomenete, tak je zalijete a rostou dál, jo. Jedině třeba, že by snad těm kořenům chyběl kyslík, jo. Problém totiž je, že jak tohle to konkrétně v České republice moc lidí nepěstuje, že jo, těžko se k tomu schání zkušenosti s problémy vody jiných lidí, takže musíte prostě experimentovat a zkoušet sami, no. A nebo se obrátit na anglický fóra, ale tam taky to není úplně obsažný, člověk jak potřebuje, no. Tehdy jsem se taky konečně musel už ukecat a dodělat opláštění skleníku, protože mi tehdy ještě chyběla střecha. Další vrstva by měla snížit prostup světla o 10-15%, jo, čili by se nemusel teoreticky tak přehřívat. A ono to docela funguje, jenom potřebuje ještě na léto zastínit nějakou menší vojenskou plachtou. Pokud to nepomůže, jo, budu muset vymyslet nějaké další zastínění na léto, což se stalo. Ono totiž nevím, do jaké míry je to problém, jo. Třeba taková okurka by údajně měla vysloveně nesnášet teploty na plus 32 stupňů, jo. A jak vidno, houby s octem, že jo. Pravidelně tam dostává i 40 stupňů a vesele roste dál. A dokonce i plodí, jo. A co se týče hnojiva, tak dostala mix všeho v poslední vlně do misky v pevné podobě, jo. A miska se udržuje plná, takže prakticky plave v koncentrátu, když to řeknu takhle. Jo? A pak se v tom prostě vyznejte, že jo. Taky nám v této době v noci přeci jen trochu sprchlo, jo? Ale krátce. To byla totiž ta doba, kdy byla fakticky prostě vlna veder, jo. A východní Čechy na tom byly tuplem blbě, jo. Prostě když už někde zapršilo, tak prostě u nás nespadla ani kapka, jo. Ale tehdy to sudy nedoplnilo ani na 20%, což je docela problém. Dopadlo to prostě tehdy, jak jsem v minulých příspěvcích, který jsem ještě nečet, říkal. Jo? Prostě předpovědi už odbodali déšť úplně pro náš okres, jo? A přesunuli ho na úterý. Jo? Kde jsou ty časy, kde díky zlepšení techniky a modelům s nadsázkou řekli, že za 14 dnů v sobotu bude ve 12 hodin pršet a ono fakt pršelo. Jo? Dneska už neuhodnou pomalu počasí ani na 12 hodin předem. Jo? A pak byl update, jo? Tak už to posunuli na středu. Což jsem komentoval, co pak chlapci, nefunguje. Ono totiž zhoršením techniky to totiž podle mě nebude, takže to spíš bude kvůli větším extrémům počasí. No a kdo se na tom podílí, že ho víme všichni. Kdo s tím skoro nic nedělá, to víme taky, že jo. A že to stojí a bude to stát těžký prachy, jako třeba odstraňování následků, to už taky je moc lidí asi netrápí, že jo. Rozumějte, že jo, já nemám nic proti CO2 jakožto řekněme zemědělec, jo, protože ten rostliny přímo žerou, spíš mě trápí sucho. A ty peníze, že jo, co půjdou na řešení důsledků, třeba přehrady, jo, než aby šly na řešení příčin, jako je mícení lesů, emise plynu, doprava, případně i ty krávy, jo, i když tam je to trošku složitější, že jo, už jsem tady párkrát říkal, jo, prostě zase budou chybět někde jinde, že jo. To máte prostě tak, když vám někdo sebere peníze na daních a pak je rozpafuje na hovadiny. Kromě toho mám tu odkaz třeba na Brlík blog i dnes, jo, kde někdo vymyslel řešení globálního oteplování vypouštěním oxidu síry. Jo. To je prostě geniální. Až na jednu malinkatou drobnost. Mám tu odkaz na českou Wikipedii, odkaz jo, na oxid siřičitý ekologický absorben. Jo. Ale můžete být, že jo, v rámci hesla co dělají jiní, se mě netýká vlastně v klidu, že jo. Podle totiž logiky některých stačí asi postavit okolo hranic státu, jo, co to zavede,
cedule síře vstup zakázán. A bude to asi vyřešený. Když tak pro zasmání mám tu odkaz na komik.cz obrázky nařízení pro zvěř. Když už tu máme spojitost s jídlem, jo, jako myslím to počasí, jak je to vlastně furt s těmi zuby, že jo, kterými se zaklíná reklama na pastu proti paradentóze? Jo, proč se tak moc nekazí třeba opicím? Mimo to, že se nám zmenšuje čelist a zuby třeba jaksi nestíhají, že jo, v úzovkách se jim přizpůsobovat, jo, vystřel náš problém s osmičkami. Mám to odkaz na VTM živě, jo, parodieta a zubní kazy, lovci mají horší zuby než sběrači. Nám se totiž zuby, že jo, pravidelně nemění, jako některým zvířatům, když třeba žraloci, že jo. A je možné, že prostě jen žijeme takzvaně přes čas, že jo, jako třeba sloni, jo. Tedy vlastně zuby, že jo, na takovou délku života prostě nebyly stavěné, jo. Třeba právě ti sloni prakticky vlastně umírají už jenom hlady, že jo, když jim vyjde zásoba záložních zubů, že jo, protože si je ničí moc tuhou stravou, že jo, pak už dál v podstatě nepřežijí, pokud jsou jenom na listech a podobně, protože je nemůžou rozkousat. Ale některým lidem se kazí zuby už v dětství, že jo? Takže asi 100% důvod to taky nebude. Jo? Úplně o stravu asi taky nejde, jo? Protože je pravda, že my si prostě lépe vyčistíme zuby nebo se zajdeme ke specialistovi. Ale nebyla by nějaká snazší a tím pádem levnější cesta? Není tak úplně pravda, jo? Že si zvířata zuby nečistí, že jo? Nečistí, ale tato vlastně dělají jaksi přirozeně. Že jo? Mám tu odkaz na biologii Stack exchange.com questions what is dental health like in animals? Vypadá to, že u lidí je hlavní problém s teplně upravenou potravou, čili vlastně měkkou, rafinovanými cukry a tak dále, zatímco zvířata si vlastně zuby čistí pomocí vlákniny a tvrdší stravy, že jo. Je to pozorovatelné vlastně i u domácích psů a koček, že jo, které například nemají dispozicí kosti nebo alespoň granule. Přitom pokud jde o příjem normálních cukrů, že jo, třeba takové opice jich mají dost, myslím tím ovoce, že jo. A jak vidíte, třeba vlci nepotřebují nějaký speciální kousací granule na čištění zubů, že jo, aby se jim nekazily. Je tu odkaz na Animal Answers, Why don't monkeys need to clean their teeth? Byla by docela sranda, jo, kdyby se podobně jako cigarety musel být cukr označovat něčím, jako cukr může zabíjet, jo. Nebudu věštit, zda to tak bude či ne, jo, ale dnešní krabičky cigaret by asi taky, že byly pro kuřáky v 19. století nepochopitelné zjevení, jo. Je tu odkaz na český úsměv, jo, příčina smrti zkažený zub. Přitom to by si totiž člověk řekl, jo, že by lidstvo muselo bez kvalitní zubní péče před nějakou revolucí už vyhynout, že jo. Proč se tak nestalo v dávné minulosti, to nechci, každý za to odpoví sám za sebe. Je to odkaz na Science ABC, Animals brush teeth like humans, pet toothpaste, cow chewing, dog, a cat a tak dále. Při zahradničení je totiž relativně snadné, že jo, omezit přísun špatných, nebo v vozovkách špatných, cukru a soli, jo, protože zelenina a ovoce sklizené až po dozrání, že jo, mají dost jejich zdravých variant, jo, i když i tady všeho moc škodí, že jo, jak se říká, zdávka dělá jed. Ale určitě bude snazší se přidávkovat například Pepsi nebo kolou, než hromadou vlastního ovoce, že jo. Nicméně, i pokud jste bez přístupu k zahradničení, nemělo by být na škodu se lépe podívat na složení svého jídelníčku, jo. Může vám poděkovat nejen vaše zdraví, ale vlastně i peněženka, že jo. Zdravější jídlo je paradoxně někdy dražší, protože prostě biznis asi, nebo prostě otázka poptávky nabídky, jo, ale s výrobními náklady to většinou nemá moc co dělat, že jo. Hoci je tam započítaná ta lidská práce. Ale můžu vám ušetřit třeba, řekněme, účty za zubaře či léky, že jo. Je tu odkaz na Ona i dnes, potraviny pro zdravé zuby, že jo, zdravý pet. Myslím, že někde ještě dost převládá přežitek z doby minulé, jo, tady takzvaná nadřazenost člověka přírodě, jo, a mnozí lidé nemají důvěru k přírodním obyčejným věcem. Jo, pokud na tom není 50 certifikátů a bombastická cena se štítkem zdravé, jo, nebo se to neprohnalo alespoň 5 chemičkami, jo, s nápisem velmi zdravé, neexistující lékař doporučuje 2 za cenu jednoho. Bude to možná znít divné, jo, ale pro mnoho lidí je zelenina něco odporného až jedovatého. Jo. Ono jde o to, že někdo to fakt nejí a následky nemá. Zase ale, že jo, jaká je definice zdraví? Pro někoho to je, že může v klidu chodit,
pro dalšího už slabší bolest hlavy znamená určitě smrtelnou chorobu, jo. Já se třeba považuji za relativně zdravého člověka, že jo, ale kladu si otázku, zda bych něčím, třeba životosprávou, nemohl odstranit i ty drobnosti, jo, například třeba bolest hlavy jednou za měsíc. Je tu odkaz ordinace.cz, jo. Rodiče ovoce zeleninu nejedí, tak proč by měli jejich děti? Možná si říkáte, že co mi do toho. Proč se vůbec navážím do cizího životního stylu a nehledím si laskavě svého? Ale to právě víceméně dělám, že jo? Uvědomme si, že dneska v době států a daní, jo, že zbytečně nemocní lidé zatěžují také zbytečně zdravotní systém. A pokud se odčerpávají peníze na hovadiny, logicky jich pak nezbývá na to ostatní, že jo? Já sice moc nemocný nejsem, ale kdo ví, že kdyby třeba jo, nemuselo zdravotnictví vydávat tolik peněz za léčení zkažených zubů, opět třeba by zbyly peníze na prevenci a například taková pravidelná dentální hygiena, čili vlastně odstranění zubního kamene, by mohla být pak plně hrazená co půl rok, jo? A protože pětistovka, v dnešní době už dokonce 800, se neválí jen tak na ulici, tak se mě to docela dotýká, že jo? A dotýká se mě vlastně i znečišťování životního prostředí a plýtvání, že jo? Protože to likviduje planetu, na které já žiju, že jo? A tím koliduje s nimi plány na kyné stáří. Ale logicky, že jo, když vypustíte emise na vypěstování jídla, který se pak vyhodí, protože ho nikdo nechce nebo se nechá zkazit, tak to je dementní chování, že jo. A do tohle mám fakticky, ale opravdu, fakt zatím právo kecat, jo, takže bohužel existuje, jo, že dokavať pravičáci podporují stát, tak mají levičáci první právo kecat lidem do toho, z čeho, nebo co se platí z jejich daní, že jo. Pak tu byla reakce, jo, 25. příspěvek číslo 61 jiného uživatele. Podle jakého počasového severu se řídíš ty, Martine? Já opravdu nejvíc důvěřuji Windy. Jo, i to odkaz, kdybyste neznali, je to Windy.com, jo. Podle kterého se řídí i litový provoz. Nám sprchlo řádně v noci na středu, kdy se nám to prohnala bouřka a naplnila nám sud. Jen my toho zalévání zatím tolik zase nemáme, protože jsme letos ještě vlažnější zahradníci než loni. Jímu množstek času kvůli práci a stále řešíme dokončení koupy našeho domku. Už půl rok. Už rok a půl. Takže ani chutí něco začínat na nevlastní zahradě moc není. Ale sem tam něco popácháme. Já se snažím krotit okrasné záhony a z chaosu vytvořit něco konkrétního. Musím taky konečně něco nafotit. A mužiček soustředí svou pozornost na pěstební činnost. Jucha nad zrůstajícím vinohradem založeným loni zasázel omladinu čaj rajčat a minulý týden zasázel nějaké brambory, které jsme nestihli spotřebovat, takže naklíčili. No, snad z nich alespoň něco zejde. Jinak se už děsíme pomalu se blížící jahodové kalamity. Já budu muset kvapně zadělat zmražené jahody z loňska, abych měla kam dávat novou várku, která nejspíš bude nebo nebude malá, protože ty potvory se i přes mé snahy o regulaci opět rozrostly, takže máme po většině zahrady jahodotrávník. Když se dívám oknem obyváku na skalku, tak bych se taky konečně zase měl, abych tam konečně zase měla vlítnout, protože se mi tam týčí nějaké travní klasy. Jsem alergik na pilý trav, takže dobrá tráva je jen ta zkompostovaná tráva. Konec příspěvku. Já jsem pak 26. ve 162. napsal, já tak po různu, všechny televizní stanice, co máme, teletext, přepovědi na internetu, Google předpověď, netrefila se v poslední době ani jedna. Jo, podle Windy bude teď, nebo tehdy, že jo, až do středy bez deště. Že jo. To Google slibuje déšť alespoň v úterý. Už se nedá spolehnout ani na to, že když není ráno rosa, mělo by pršet. Asi začnu brzy chytat rosu v noci na různé kovy. No, my jsme taky letos čekali zázraky, že jo, a zatím se jen pereme s počasím a očividně vlastní neznalostí pěstování neobvyklých rostlin. Co se týče jahod, my to většinou stíháme spotřebovat hned, jak to vyroste, prostě to sežereme na záhoně. U rajčat je to horší. Jo, ještě teď, nebo tehdy jsme jedli mražená z Lonska, jo, o kečupech ani nemluvě. Jo, dokonce teďka v roce 2020, jo, jsme dokonce našli kečup, jo, který jsme si vyráběli v roce 2017, jo, ležel celou dobu v garáži na police, jo, byl prostě jenom teplně zpracovaný a bez konzervantů. Jak jsme ho zkusili dát do jídla a dobrý, jo. Nám už se taky jahody rozrostly i mimo plánovanou plochu, ale zatím je tak necháváme, že jo, maximálně se pak pokosí spolu s trávníkem. Já teda alergik nejsem, jo, ale trávu na skalce taky nemusím, že jo, protože pak se to špatně vodní čistí. Reakce potom byla 163. Nevím, jak koukáš na Windy ty, ale já tam vidím déšť i v úterý a podle směru postupu fronty by vás to minut nemělo. Já jsem pak reagoval 29. ve 164. No, kéž by, jo.
Třeba včera v bedně hlásili, že úterý a čtvrtek budou bouřky snad i na východě. Podle Google by mělo dneska pršet. A mnoho podle Windy nebude pršet asi vůbec. Jo, v úterý a ve středu tam je jedna hodinka deště, ale v našem případě, pokud nebudou hlásit alespoň celý den, tak šance, že tu alespoň krátce zaprší, je podle po předchozích zkušenostech téměř nulová. Jo, kolikrát hlásili 3 dny po sobě déšť a nespadlo nic. No totiž často se nám stává, jo. My máme od sebe asi tak 3 km město Solnice a asi, nevím, necelých 5 kiláků okresní město Rychnov, jo. Může se stát, že tam bude 3 hodiny prostě lejt jako z konve, budou plavat z ulice všechno a u nás bude jasno a vedro, jo. Tak to prostě chodí, jo. A to máme vedle sebe jeden mizerný kopec, jinak je tam spíš rovinka, jo. Pak jsem napsal teda příspěvek 165 ze 30.5., ten zase bude trošičku delší. Tak už ani na Windy nebylo spolehnutí. Ne, že by mi to teda vadilo, jo, ale tehdy, včera, v 23 hodin, plus minus přišel déšť. A podle Windy mělo být jasno a bez deště, jo. Ani teplotu netrefili, jo, bylo 30 ve stínu. Trvalo jen asi 30 minut. Rostliny jsou teda zalité, jo, záhon tak na jeden den, maximálně na dva. Ale do sudu toho moc nepřibylo, pár centimetrů, jo. Na druhou stranu je fakt, že bych se měl asi ptát přímo na naší obec, jo. Koliká totiž, jak jsem říkal, 2 kilometry od nás profrčí bouřka s jilákem a u nás nespadne nic. Naštěstí i pro dnešek je stále hlášen déšť, nebo tehdy pro ten den, ale jako vážně, 1,3 mm, jo, předtím to nás v televizních zprávách varovali jakožto vysoký stupeň nebezpečí. Nevím, proč mi to nenapadlo dřív, jo. Zatím ještě teda dvojité opláštění z vrchu není, jo, ale dneska, nebo tehdy, jak pražilo slunce, bylo ve skleníku na teploměru plus 41, jo. Jen pro srovnání, nad plus 42 už umírají enzymy, jo, které většina složitějšího života potřebuje ke svému fungování, jo, nejenom lidi, ale i rostliny. Vzal jsem tedy plachty a v místě, kde nejsou okna, jsem skleník zastínil. Během hodinky teplota klesla. Pokud zrovna nesvítilo slunce, na teploměr bylo tam asi plus 31. Další testovací teploměr umístěný přímo u země naměřil plus 25, jo. To už jsou rozumné hodnoty. Jo, takže na základě toho jsem si pak nakoupil maskovací folii a dám to místo plachet. Jen tehdy večer, jo, 20 hodin ukazovali už oba teploměry plus 20. Ten hlavní teploměr je zatím nad všemi rostlinami v hlíně, jo. Ovšem sadba a okurka je na jeho úrovni. Kdo ví, jo, třeba se to rostlinám bude víc líbit, jo. Dostanou sice jen méně světla, jo, ale díky pohybu slunce se dostane během dne na všechny, že jo, plus nějaké to rozptýlené, protože to nebylo zakrytý úplně celý. Měla by se tím také snížit spotřeba vody, že jo, protože bude méně vypařování a tím pádem i nutnost ochlazovat listy. Tehdy jsem zvažoval, jo, že by stálo zvážit na nákup třeba stínící tkaniny, jo. Mám ty odkaz na pletiva sítě Heureka, stínící tkanina 60 zelená, nebo 40 zelená, jo, tu jsem nakonec koupil. Je totiž levná, jo, tehdy stala 10 Kč za metr čtvereční a je dost lehká, jo, 38 gramů na metr čtvereční, jo, třeba 75 metrů čtverečních vážilo jen 3 kg, jo, to je to hlavně třeba i kvůli dopravě, jo. To znamená, že ji stačí koupit 3,7 plus 2 krát 4 metry čtvereční, že jo, přehodit přes skleník včetně boků a neměl by bránit ani otevíracím oknům, jo, ty si ji případně nazvednou. Tím by se měl skleník nějakou ochladit. Zatím jsem přehodil přes skleník jen pár hadrů a autoplachty, jo, než dojde. A až bude stát velký skleník, jo, jeho celý severní štít udělám asi zastíněný. V zimě totiž slunce stejně svítí spíš z boku, jo, maximálně z jihu dolů v poledne. Ale na severní půlku by svítilo slunce hlavně v létě, jo, takže tímto by se snížil prostup světla až na polovinu, jo, tedy menší přehřívání. Mělo by to být ekonomičtější a možná i ekologičtější než nějaká sklívatelná barva na sklo, která by se vlastně musela každý rok na zimu sundávat a zase pak malovat znova, jo. Také mi tehdy konečně přišlo o roční vyúčtování elektřiny, jo. Trochu nad očekávání je to, to bylo ještě víc než v loni. Jo, o 1284 korun, respektive o 556 kWh. Jo, už by se chtělo v úzovkách jásat ve stylu, hele, vidíš, já ti říkal, že to je drahé. Jo, jenže skleník, jo, je v plném provozu teprve maximálně 2 měsíce. Že jo. Březen, duben, nám chodí vyúčtování, nebo tehdy chodilo v květnu. Jo. A jeho instalovaný příkon byl 200 W plus 80 W jo, světel. To znamená, že i kdyby celou tu dobu jel na plné pecky, spotřebuje jen 2x30 x 200 x 24
plus 80x6 lomeno 1000, to je 317 kWh navíc. A já třeba vím, že v květnu, pokud vůbec, pracoval maximálně pár dnů kvůli světlům, jo? To je těch 80 W po 6 hodinách, jo? A rozhodně ne na plný výkon, jo? To by musela být teplota pod 5 stupňů po celý den, jo? A pokud vím, nebyla taková po většinu doby ani v noci, jo? Takže skleník vlastně netopil. A tehdy byl ještě update, jo? Díval jsem se, jo? A topení bylo ve skleníku už na začátku února, jo? A i v tom případě pochybuji, že bylo zapnuté, jo? Protože to bylo 2 plus 3 plus 4, jo, 90 dnů, takže by to dávalo maximálně stejně jenom 475 kWh a to nedává smysl. Vys výpočty dále, jo, kdyby to bylo plus 300 kWh ještě před Vánoci i bez skleníku, jo, a i tak by nám tam stále něco chybilo. Totiž, jo, já bych to spíš svedl na jednu z těchto dvou věcí, jo. Byla další zima třeba, jo. Počítejte, jo, že celkový instalovaný příkon topidla v domě je asi 7 kW, jo, a to když sepne, tak je skleník jako když plivne, jo. A i kočky měly své kilovatové topení, jo? Takže každý den to v nejhorším vlastně případě, jo, to přidává navíc 2 kWh. Jo, zase je ale pravda, že jak byly ty mrazy v dubnu nebo kdy, měl jsem ve skleníku přes noc 600 kW topení, jo? Tady vlastně to bylo 6 kWh jen za tu jednu noc, jo, která byla. A nebo si začínáme trochu žít jako prasata v žitě a polevujeme se šetřením, jo. Neprojevilo se totiž ani nákup úspornějších indukčních vařičů, jo? Ani novější ledničky A+, místo 10 let staré, která v podstatě vlastně se jí něco rozbilo a prostě furt kompresor prostě trvala jel a stejně moc nenachladila. Jo? Taky když se skleník loni ale to stavěl, že jo, ona vrtačka a rozbrušovačka taky něco spotřebuje. Že jo? Když se teda podívám na historii naší spotřeby, tak spíš hádám to druhé, čili že si žijeme jako prasata. Totiž i když se nám daří snižovat spotřebu ve vysokém tarifu, spotřeba v NTčku roste, jo? A jak vidíte, rostla dost i rok předtím, jo? Kdy bylo skleník ještě tak maximálně ve hvězdách. Jo? Mám tu malý obrázek, jo? Který si spíš najdete v Google Drive, jo? Mezi těma ostatníma. Jo? A hlavně totiž, jo? Skleník byl trvalé připojen k topení tak někdy březnu, kdy dorazily rostliny. Jo? A když si porovnáte stejné období za rok 2017 a 2016, jo, kdy máme 2016 VT220 a NT2589 a 2017, kdy je VT219 a NT2849, zjistíme, že tam sice je rozdíl 260 kWh, jenže pouze v nízkém tarifu. A protože u nás je NTčko jen 16 hodin denně a z toho dost velkou část zabírá 11 až 17 hodin a od 19 hodin, kdy by jela, pokud jedou spíš světla, jo, což je 480 W za den, jo, a většinou svítí slunce, jo, takže by spíš skleník netopil. Jo. To znamená, že kdyby skleník topil, musel by to dělat hlavně v noci a ráno, jo, kdy ho nevyhřálo slunce, jo, a určitě by se trefil do vysokého tarifu. A přitom, jak vidíme, VTčko je paradoxně ještě menší, než bylo v loni. Jo. Takže ať už se dělo s tím skleníkem cokoliv, měl skleník spíš zanedbatelný vliv a byl překryt klidně i souhrou jiných menších faktorů. Jo? Stačí se třeba podívat na zbytek období, tedy vlastně do Vánoc a dostaneme tato čísla. Rok 2015, VTčko 351, NTčko 3023, 2016, VTčko 334, NTčko 3337. Takže nejpravděpodobnější viník bude topení v domě v důsledku třeba nižších teplot a možná i klimatizace v létě v důsledku vyšších, a nebo že jsme si třeba nastavili o stupeň vyšší, jo, teploty a byli jsme jako pohodlnější. Jo. Není důvod se nedomnívat, že pokud naskočilo 300 kWh navíc i bez skleníku, že by stejný viník neměl nějaký podíl i pro zbytek období, tím myslím leden, únor, případně březen. Nějaký vliv skleník určitě mít musí, že jo, a neb z božího slova určitě nejede, že jo, ale nejspíš bude muset počkat, jo, pokud bude alespoň trochu normálnější počasí na příští vyúčtování ke srovnání. Jo, když budu realista, tak za duben bych mu přiznal 100 kWh a za květen nic. To je myslím fair, jo. Je to 3,3 kWh denně, jo. To znamená vlastně 480 W světla a topení pak vlastně 200 W po 14 hodinách, jo. Což je večer, celá noc a ráno. Jo, jsou to dost vysoké hodnoty, že jo, které by mohly klidně platit i ve slunečném prosinci či v únoru, že jo. Přeci jen jsme zažili nejažetý mrazy, takže nejsme až tak mimo mísu. Pokud je 6739 kWh v hodnotě 20 224 korun za rok,
tak pro zjednodušení trojčlenkou 100 kWh hodin je 300 korun, jo. Je to vlastně 1,5% roční spotřeby elektřiny, jo, za měsíc provozu. Jo, pravda, neměl bych do toho počítat platby za jističe, že jo, a rezervování výkonu a tak dále, ale čertovém, že jo, stejně to tvoří asi půlku našich nákladů, jo. Abych toto vlastně vykompenzoval, budu muset vypěstovat odpovídající množství jídla, jo. To znamená, pro čtyřměsíční provoz je to 1200 korun. Například ekvivalent 80 kg brambor, jo. A budeme třeba na nulové bilanci, jo. A nebo 17 květáků třeba. No jako fakt, jo. V té době 70 korun za kus v Tesku v květnu, jo. V Rychnově nad Kněžnou. Za takovou malou srábotku, jo. Byť někde se dá sehnat třeba i za 35 korun, jo. Zde by to teda byl ekvivalent 34 květáků, jo. To je totiž den za to, že chci mít vlastní tropické prodičí koření, jo. Prakticky čím větší blafy se budou v nejnižší cenové relaci v obchodech prodávat a čím dražší budou základní potraviny, tím snadněji se snad částkou za provoz skleníku mávne rukou, jo. Protože pokud hypoteticky zdraží květák na 100 korun, bude jich stačit vypěstovat 12, jo, což je asi tak jeden řádek v malém záhonku, jo. Mimochodem, nevidím důvod dávat rostliny od sebe 40 centiáků, jo, nebo dělat monokulturu, jo. To je jenom vlastně zbytečně plýtvání místem a půdou. Zrovna jak květák, jo, tak brambory se hodí prakticky na všechno, že jo. Květáková polévka s bramborem, bramborová polévka se zeleninou, smažený květák s bramborem, mozeček s bramborem, hranolky bez květáků, bramboráky, bramborová kaše, syrové brambory, chlupaté knedlíky, halušky, bramborové knedlíky. Já teda vím o bramborách úplně všecko. Ještě teda nebudu prohlašovat, jo, že zahradničení je fakt docela levná záležitost, ale uvidíme v té době za rok, jo. Zase teda jsem doufal, že nepřijde nějak tuhá zima a že nebudeme více spotřebovat energii, že jo, zase na jiné věci, jo. Ale zase my na tom nejsme paradoxně až tak blbě, že jo, protože když se podívám na ušetřeno.cz, jaká je průměrná spotřeba elektřiny v domácnosti, jo, tak pokud už v roce 2010 byla spotřeba průměrného Čecha 5,6 MWh ročně, jo, tak v našem případě je to o 6 až 7 let později v fúzovkách jen 3,47 MWh. Jo. Ale taky žádná sláva, že jo. Jsou myslím lidé, co zvládnou celý dům na 4 MWh, že jo. Byť hlavní topní systém mají třeba krbová kamna a akumulačky jsou jenom jako bokovka, že jo. Uvědomte si, že my vlastně topíme pouze elektřinou, jo, ničím jiným, jo. 2,5 MWh je třeba průměrná roční spotřeba jednoho bytu, jo, kde jsou 2 až 3 osoby, jo, ale nemají elektrický ohřev a tam se počítá tak trochu s tím, že ty byty jsou na sobě nalepený, takže si trošičku jakoby izolují vzájemně. Jo. Pak tu mám další odkaz, jo, jen víc takových jsem začal. Je to odkaz na Vitalia.cz, komunitní zahrady pěstují zeleninu i sousedské vztahy. Jo. To mě připomíná již zveřejněné odkaz na YouTube, jo, případně originál je zase další YouTube a je to vlastně Ron Finley, jo. Ale rád si to občas pouštím znovu, je to docela jako podnětný video, no. No jo, no, že jo, nás Čechů se to v předsvědkách netýká, že jo, to je přece problém těch amíků, že jo. Jenže my, teď konkrétně mluvím o své osobě a mě blízkým, jo, jsme se málem také vlastně stali těmi v úzovkách amíky, že jo. Zapomněli jsme, nebo spíš odvrhli na možnost vlastních potravin. A člověk snad pak i víc ty Američany chápe, že jo, a začne jim fandit, jo, než aby na ně měl jako dřív jen samé keci, že jo. Protože pak člověk čte v komentářích v úzovkách, viděli jste Evropu, tam má snad zahrádku každý. Vidíte, že jo, a to jsme prý zavostali, že jo. Spíš jsme možná v něčem napřed, važme si toho. Mám tu odkaz na ASZ.cz, rostlinná výroba půda. Pěstování vlastních potravin včera zavedená praxe na západě pracně objevila novinka, že jo. Pokud se dá totiž věřit prezentovaným číslům, očividně nezáleží na příjmu, jo, byť většina lidí tam je ze střední vrstvy, jo, vzdělání, či na tom, kde člověk bydlí, že jo. Protože jestli opravdu pětina Prahy zahraniční, tak to je pro mě dost překvapující číslo, jo, a jedno, jestli to dělají na balkoně nebo v nějakých zahradkářských koloniích, jo. Ono totiž i v Bílém domě, že jo, mají vlastní zahrádku a asi vědí proč, že jo. Stejně, že jo, teď o tom tak přemýšlím, to kiwi, jo, které prodávají, je asi tak v úzovkách strašně odolné, jo, prý i to do minus 40, protože šlo ven spolu s rakitníky, jo, a pak přišly malinký mrazíky a přitom rakitníky o listy kvůli mrazu nepřišly vůbec, jo, pro mě třeba jako stromové borůvky.
Mám tady takový menší souhrn, jo, čemu se nejlépe u nás daří ve skleníku, jo. Nám blbcům, jo, kdyby vás to zajímalo, jo. Tím myslím, že to za měsíc alespoň 10x zvětšilo objem, jo, a ne přehled našich rekordmanů, jo. Máme tu mochyně, která plodí, pak japonská máta, ananasová máta, žlutý melon pepíno, ten kvete, kola koření, gotukula, jakon, zlaté oregano a limovník eukalyptový. Takže pokud hledáte blbuzdorné rostlinky, můžete zkusit tyto. Na druhém místě se pak u nás umisťují tyto. Batát zlatý, brávmy koření, šavě na trávení, rajčenka, ta kvete, vitánie taky kvete, tak i plodí teda, kalisie voňavá, jagogulan, fíkovník, mandarinka, ta už má i květy, tehdy měla, pomeranč, tymián, zase dokonce i kvete, rozmarína lékařská, olivové koření. Opět, jo, pokud to nezabijete tím, že to přelijete, tak máte docela dostatkou šanci, že to poroste vlastně i přes zimu. A na třetím místě, jo, což je sice pomalý růst, ale aspoň bez příznaků nějakých problémů, jsou citrovník, kávovník, ovocná šalvě, i když možná by si zasloužila i druhé místo, majoránka vytrvalá, oregano, martej a hlavně kustovnice čínská. Ta je prostě plel. Byť teda někdy má problémy s plozením, ale co se týče listů, bez problémů. Narančilu zatím nově řadí mezi ty problematické, protože schodila tehdy dva listy, jo, ale nejspíš dělá další nové. Jo. Ostatní rostliny zatím zůstávají tam, kde byly. To znamená podezřelé chování, například argentinská máta má některé listy trochu divné, jo, nebo mají jen takový nic moc růst. Co zatím tehdy jsem považoval za nepřítele číslo jedna. Jo. Čajovník, který nám schazoval listy, šalvěj peruánská, která svěsila listy, angírovník, který úplně lehnul, medvědí česnek, který nám neustále schne, neroste, ale ku podivu, jo, se za pár let objevil na tom samém místě a dokonce se namnožil sám, protože takový divný nezmar. Eukalyptus, který nám bohužel uschnul, ale zase měl nový výhon. Pak stévie, ale u té je s velkým ale, jo, protože zatím se dva staré výhony drží, jo, zatímco třeba lípie, jo, ta dokonce přežívá i v nevytápěné přístavbě. Pak houbové koření, které nám tehdy lehalo, ale už se nám to podařilo nějak napravit. A pak velkoplodné kivy, jo. Dost často mu usychají listy a nové výhony vyráží o jenom občas. Z venkovních pak zase můžu doporučit, jo, saturejku horskou a převislou místo pepře, ale pak citlivé na brásou jsou všechna kivy, dřín velkoplodý, kalnos praška a kébie pětičetná, byť ta dokonce si drží listy i přes zimu, když už se chytne, jo, některé teda maliny, trochu zimolezy a nízké keříky borůvek, jo, ale jako to neznamená, že by nutně nemuseli přežít, jo, když už jsou starší. Velmi pomalý růst, jo, potom máme taky moruše černá, ibišek, ginkgo biloba, mirabelka, jo, zimolezy, jo, tam už jsme teda tehdy měli první plod, ale za úspěch se to nedal považovat, ale přežili do dalšího roku a pak plodili a kiwi, jo, a ty zatím přežívají a rostou, ale zatím nám neplodí. Byť už bylo konečně i pár květů, tak snad konečně v roce 2021 uvidíme. No. No totiž u kiwi, jo, čekáte třeba měsíc či dva, jo, než se ukáže něco zeleného, jo, jinak to pak vypadá jako mrtvola, jo, zatímco třeba všechno ostatní už má listy všude, jo, takže pak člověk neví, na čem vlastně je. Jo. Musím ale pochválit třeba mátu jahodovou, jo, která najednou zahájila docela čilý růst. Možná je to náhoda, jo, třeba shoda jmen, ale i samotné jahody rostou prakticky bez toho, abyste si jich nějak všímali, jo, a pole květů budou letos nebo tehdy, jo, plodit hromadně, takže pro začátečníky je to vlastně jasná volba. Pak tu mám stav na naší zahrádce, jo, tehdy. Na jedné naší mandarince vyrašil boční výhon s jinými listy, jo. Jak jsem se dočetl, je to nejspíš citronečník, na který se často roubuje, jo. A vzhledem k plodu, že jeho plody se nedají moc jíst, tak vlastně šla dopryč, aby neoslabovala hlavní rostlinu. U některých rostlinek s drobnými květy by se možná mohly jako opilovači uplatnit i mravenci, jo. Alespoň teda strkají hlavu do každého květu tymiánu a lípie. Zdá se, že rostlinám se v tom nízkém pyramidovém skleníku daří zatím nejlépe, jo. Možná tím, že je scihel, nevím, jo. Totiž slunce tam sice také svítí od rána do někdy okolo 17 hodin, jo, v létě, jo, ale i v poledne, jo, je vlastně trochu zastíněný, jo, a večer už na něj slunce nesvítí vůbec. Ale možná si to tam třeba lépe drží vodu, jo, nebo je to tím,
že jde o plný polikarbonát, jo, asi 4 až 6 metrů tlustý, teď přesně z hlavy nevím, jo. Třeba květák, jo, dělá listy o velikosti deštníku, jo, asi je budu prodávat jako plácačky na karbonské vášky. Proti předchozímu roku se nám podařilo už přivést i čočku do květu, jo. Vedení květou už i brambory, jo, venkovní teda zatím ne, jo. Ale i vše ostatní tam roste docela dobře. Jo, ta okurka ve skleníku, ačkoliv plodí, jo, dokonce už jim je vlastní, tak roste velmi, velmi pomalu. Jo, zřejmě kvůli vysokým teplotám. Jo. Přitom mladší sazenice okurek v tom menším skleníku, ačkoliv jim je jen pár týdnů, jsou už stejně tak velké, jo, a na pohled zdravější. Jo. Nafotím to třeba pak příště. Jo. I rostlinkám, které byly doposud v kelímku v polikarbonátovém pekle, se po přesunu mezi beton začalo dařit. Jo. Třeba meduňka vyrostla za poslední 3 dny mnohem víc než předtím za měsíc, jo, a něco. A to už listy měla, jen stagnovala, jo. A rovněž majoránce se daří. Papriky se z ničeho nic probudily a během týdne vyrostly asi tak na 3x takovou výšku počet listů, jo. Ale veny zatím dávat nechceme, když hlásí ještě někdy mrazy. Proto asi budeme tento teplý skleník využívat na klíčení semen a v momentě, kdy vyrostou, půjdou rostliny do toho menšího, alespoň bude mít trvalé a větší využití. A teprve později pak přijdou už jako větší ven na trvalé stanoviště. Máme teď hodně listové zeleniny, takže bude dostatek kompostu na výrobu hlíny. Na podzim zasypeme hnojem nejen záhon, ale přidáme i něco do kompostéru, ať mají nějaký základ. A kdo ví, možná přijdou i slepičince jednou. Tehdy jsme také zlikvidovali jeden uschlý okrasný keř, jo, který sloužil necelých 5 let. Skončil na ohni jako hnojivo. Z 2metrového keře byly 2 lopaty popela. Jo. Místo něj pak přijde líska. Jo. Pro zajímavost, v roce 2020 už jsme lísku docela pilně ožírali. Měla, teď nevím, 20-30 plodů zatím, jo, poprvé plodila. Vytvořil jsem teda pro ní docela dost hezkou hlínu, jo, nějaká lepší hnědozem proti původnímu jílu a je to vlastně nebe a dudy, jo. My se totiž vlastně snažíme, jo, si co nejvíc prodlužovat sezónu, jo. Někdo si ji prodlouží o 1-2 měsíce, ale pro nás je to málo. Jo, pro nás ideálně by bylo, kdybychom pěstovali a sklízali plodiny od února do prosince, jo. Ideálně asi tak, jo. Takže děláme všechno pro tohle, protože ať už to jsou vlastně růstová světla přes prosinec, leden, únor, jo, bytě, skleníky přes březen, duben, jo, a listopad, jo, třeba, nebo říjen, jo, a pak třeba krytá pergola, jo, přes zbytek léta proti jarním mrazíkům, prostě cokoliv, co nám pomůže. Tehdy jsme už zase také měli kozí mlíko, jo, od souseda. Hurá, jo, budu moci zase konečně jíst čokoládové lupínky, jo, a nepočítám samozřejmě kakao nebo maliny, jahody v mléce, jo. Cena pro nás zůstala tehdy stejná jako v loni, tehdy vlastně 15 korun za litr. Což vzhledem k tomu, že vlastně polotučné mléko v našem supermarketu od krav stojí už 15 korun, nebo 14,90, jo, jinde teda i 11 korun, ale to je jak kdy, dává vlastně důvod ho už ho nechodit vůbec kupovat, jo. Za tu cenu ho může vlastně dostávat i náš starý kocor, jo, od té kozy, jo, a bude pro něj nejspíš i zdravější, jo, schválně kolik budu vážit na podzim, jo, tak když jsem měl 65,5 kila, i s téměř nulovým příjmem masa, jo, pro zajímavost, teďka v roce 2020 vážím 72 kg v zimě, jo, při výšce 178 cm. Vlastně, když vitamin D3 zvyšuje absorpci vápníku tělem, tak by vlastně mělo být pití mléka stejně otázkou jen jaro a podzim, že vlastně, kdy je člověk venku a svítí na ní pořádně slunce, jo, pokud já nechce políkat Dčko v tabletách, jo, toliko vlastně k přirozenosti. Mám tu odkaz na roženy.cz, kozí mléko, tohle vás překvapí. My totiž samozřejmě kozí mléko od kozy nijak nepřevažujeme, že jo. Tím si totiž jakoby v kozovkách zničí, že jo. Ale děláme to spíš z lenosti, že jo. Protože je rychlejší si mléko vzít z ledničky, než čekat, až se ohřeje, že jo. A neumřeli jsme. Ani jsme se potom nepoto, že jo. Pak tu máme syrovou stravu. Syrové mléko a ničila pasteurizace názory několika odborníků. Jako, je zde samozřejmě určité malé riziko, které si musí každý z nás vážit sám. A jde totiž o tom, od koho to mléko bere a jako má nad ním kontrolu, že jo. Mám tu litoměřický deník CZ, kozí mléko. Jenže víte co, že jo. Co my jíme za zelinu, že jo, včetně listové, jo, zeleniny, jo. Co se týče hnojení, tak to by celá hygienická zpráva v České republice spáchala sebevraždu, jo. Pak by se reinkarnovala a pak by znovu spáchala sebevraždu, jo, kdyby to viděla, jo. Jak už jsem napsal, že jo,
kdyby všechno to, čím nás straší, byla 100% pravda i u nás, tak by muselo by už dávno lidstvo vyhynout, jo? A ne 100 tisíce až tisíce let prověření způsob je najednou děsně nebezpečný, že jo? Viz ordinace CZ, nemitá mrkev vás může dohnat k sebevraždě a nebo zvýšit riziko dopravní nehody, nebo česká Wikipedie toxoplasmóza. Jo, já vím, jo, týká se to vlastně i mé v úzovkách víry, jo, ve škodlivost masa a mléka. Jo, jenže tady fakt může být rozdíl mezi tím, jo, co dělali naši předci, jo, ve stylu jedna vlastní krávačí koza, přírodní maso, často natrávené vlastními enzymy, jo, versus pasteurizované mléko od tisíců krav smíchaných v jedné krabici a v úzovkách uměle odchované a poražené maso, jo. Jen bokem. Zkusili jsme si udělat test, jo. Dali jsme polotučné mléko kravské z obchodu a polotučné kozí mléko přímo po podojení, jo. Oboje zředěné vodou kočkám, jo. Ani jedna kočka či kocour nechtěla pít to mléko z obchodu, zatímco potom kozím se mohli uchlemtat. Otázka je proč. Jelikož my s kočkami sdílíme prakticky všechno, nejspíš možná i parazity, jo, možná bych měl dát spíš na radu těch koček, než nějakým reklamním letákům a žvástům. Jo. Poslední část tohohle čtení, jo, se týkalo aku vyžínačů, jo, kde mi odcházela baterie, jo. Jako dala se tehdy nabít, ale prostě nevydrží utáhnout provoz. Respektive běží klidně 5 minut v kuse v garáži, ale jak s tím vyjdu ven, 10 vteřin a konec. Pak můžu jít do garáže, zase poběží minutu a zase venku nic, jo. Ale takhle to prostě můžete dělat klidně půl hodiny, jo, a pořád naskočí, jo. Baterie byla 18V a stojí tolik, co asi celý nový stroj s novou baterií. Napadla mě ale tehdy jiná věc, jo. Je to vlastně stejnosměrný motor, takže by se měla dát použít prakticky jakákoliv stejnosměrná baterie, jo. Možná prostě poteče o něco vyšší proud, jo, pokud se nebude točit, jo, ale spíš to bude mít jen menší výkon a tedy i proud, protože odpor o motoru zůstane stejný, že jo. Je to lepší, než do něj pustit 24 V, že jo. Nejde ani tak o motor samotný, že jo, ale spíš o dráty uvnitř sekačky, že jo. A dneska se šetří pomalu na všem, že jo. Drátky k nabíječce třeba by jeden pohledal lupou. Třeba taková autobaterie má jen 12 V, ale menší odpor než nikokadmiová, takže na ní nejspíš ani nedojde poklesu napětí jako u těchto menších baterií, že jo. Dokonce jsem naměřil, že tam klesá napětí klidně z 18 V na 13 při provozu, jo? Takže 12 V baterie, která v podstatě je skoro tvrdý zdroj, jo, napěťový, by měla být v pohodě. Jo? Jo? Dejme tomu, že třeba taková 12 V 10 A baterie tehdy stála 780 Kč. Jo? Je to asi o 400 Kč méně než 18 V originál, jo? S kapacitou 1300 mAh, což je vlastně 1,3 Ah. Jo? To už za 860 Kč vlastně pořídíte i 14 amperhodinovou gelovku, jo. Je pravda, jo, je těžší než ta ruční malá, ale zase má jen 4,5 kg, takže jako takový menší batůžek na záda je vlastně naprosto v pohodě, že jo. Nebo třeba na kolečkách s dalším kabelem, například pár metrů, že jo. A u autobaterií, které se prakticky neustále nabíjejí a vybíjejí, je i známo, že vydrží někdy až 8 let, jo. Někdy je třeba jen okecat elektroniku sekačky, ale ty nejlevnější nemají příslušný kolík někdy ani zapojený, že jo, kterým vlastně měří, jestli ta baterka funguje nebo ne. Takže za 11 stovek seženete 20 Ah baterii a to váží 6 kg. Jo? Je tu odkaz na rehabilitace info, jo? Kolik kilo nosí zavážili jsme školní tašky žákům prvního stupně. Jo? Takže v pohodě. Jo? Ale vlastně máte dvakrát tak další dobu provozu. 1,3 Ah dává většinou tak 20 minut. Takže tady by bylo reálných možná tak i několik hodin. Jo, případně lze použít nějakou starší z auta, jo, co se třeba chystáte vyhodit, jo, pokud ji třeba nepoužíváte ještě na fotovoltaiku po zbytek její životnosti. Jo. Jak už jste viděli v mém videoblogu, jo, tak vlastně je 3 roky po tom, co jsem to napsal a pořád vlastně používám tu 12V baterii, jo, na provoz těch akuspotřebičů. Mimochodem, stejnostního baterii můžete prý, jo, já jsem to neskoušel, jo, a ani mě to zatím zvláštně nějak ani nezajímá, jo, jestli to je nebo není blbost, i jakožto rádoby elektrikáře, jo, pohánět i určitě, nebo spíš určité 230V střídavé motory, jo, takže by nic nebránilo třeba vzít klasickou elektrickou sekačku v hodnotě 1200, naložit na ní za 1000 Kč autobaterií, jo, a prostě jedete, že jo.
Problém bude v tom, že tam bude asi propad výkonu při zátěži, jo? A taky bych se bál těch proudů, jo? Možná teda zbytečně. Jo? Každopádně, pokud by se jednalo o 500 W motor, za cirka 800 až 1000 Kč se dá 500 až 600 W měnič pořídit. Jo? Rovněž jsem neskoušel, že bude fungovat, pokud se motor třeba někde trochu zasekne. Jo? Třeba 1000 W měnič stojí 1900, což opak je dražší než ta sekačka. Že jo? Celkem by vás to vlastně vyšlo 3200 až 4100 včetně sekačky. Jo? Mám tím na mysli, jo, že vlastně vezmete klasickou sekačku na kabel, jo, a uděláte z ní akumulátorovou sekačku. Že jo? Za cenou vlastně měniče a baterie. Jo? Protože totiž akusekačka z obchodu se dá pořídit už za 3000 Kč plus cena baterie, která stojí 4600. Jo? Ovšem, jo, na 4 Ah to prý udělá 500 metrů čtverečních. Jo? Pochybuji, ale třeba, že například to udělá i v mokré trávě. Jo? Z vlastní zkušenosti vím, že posekat cca 500 metrový pozemek je s 1000 W 230 W sekačkou, pokud máte všude stromky, práce tak na 2 až 4 hodiny podle mokrosti trávy. Počasí, jo, když je třeba vedro, a zda vám někdo tahá kabel či ne, abyste si ho nepřesek. Jo? Taková 20 Ah baterie z auta je schopná 1000 W dodávat asi tak 4 hodiny, jo, maximálně, jo. Za stejnou cenu, jo, těch 1100 pořídíte ale i 60 Ah, což už je přes hodinu práce, jo, ale bude také o dost těžší logicky, jo. Je to vlastně špatný nápad i jako batoh, jo, pokud teda nejste Rambo, jo, a tlačit před sebou až 20 kg pytel cementu, no, nevím, jo. Bude možná zase těžší, že jo, ale cenově mnohem výhodnější, jo, a může mít zase ale i další životnost, jo. A nebo na to jít úplně od lesa, že jo, ono totiž nejen Češi jsou kutilové, jo, a je tu odkaz na YouTube, jo. Mimochodem, robotické sekačky do 20 000 mají většinou motor jen 100 W, jo. Tak nějak čekám, až budu mít GPS modul, jo, schopnost zvládnout na jedno nabití aspoň 250 metrů s překážkami a stát do 5 000, jo, a pak budou pro mě dokonce zajímavé. Jo? Ale aby to pak nesekalo třeba takhle, že jo? Odkaz zase na YouTube. Jo? Doporučeno je použití pojistky, jo? Například nějaké z auta, jo? Na pár amper. Jo? Protože v případě zkratu totiž můžete z autobaterií klidně i svářet, že jo? A to nechcete zažít. Jo? Nebo použít v určité části obvodu příslušně tenký drát, jo? Prostě aby se přepálil. Jo? Je tu odkaz na elektrokomponenty, jo? Hodnoty dovolných proudů pro vodiče, kabely pro dvá zatěžitelnost. Tak když jsem to, jo, doma taky zkoušel, jo. 12V aku vyžínač jede z 12V autobaterie naprosto stejně dobře, jako se svou vlastní, nyní již prakticky nepoužitelnou baterií, jo. Takže půjdu místo originál koupit levnější a trvalejší vedle do autoservisu, jo. A vznikne něco na způsob pušky krotitelů duchů, jo. Pro vyšší bezpečnost baterie by bylo vhodné doplnit ukazatel stavu nabití, jo. Jednoduchá stavebnice, jo. A nebo přímo odpojovač při podpětí, jo, mám tu odkaz na shobby.cz, stavebnice indikátor napětí autobaterie, jo, by vás to zajímalo, ano, to je ta autobaterie, jo, kterou mám, nebo ta stavebnice, kterou mám v té své baterce, jo, která mi indikuje to napětí, jak jsem ukázal ve videoblogu, jo, ergo je toto vhodné vlastně i případně pro aku nářadí, jo, třeba šroubovák, jo, který často jede na 13 V, jo, a něco, jo, a odešla vám třeba u něj originál baterie, jo, a nová je pak třeba neskutečně drahá, jo. Někdy fakticky pořídíte novou sadu nástroje se dvěma bateriemi, jo, levněji než jednu náhradní, jo, a zase jde o to, proč vyhazovat funkční aku nářadí, nebo mít dvoje, jo, vlastně, jenom proto, že vlastně zebava baterka, jo, když vlastně baterku můžete nahradit, jo, třeba z nějaký vyřazený UPS, kým byly záležního zdroje.